Kyjevu Jirku Ryšku, tak jedou na čas 15. Koš výborný. Proudaři jedou. Nalivka v klidu. A zkušený strojník. Uvidíme, co strojníci vypadá, že bude daleko. To teda proudařky. Bohužel, ano, radíme, pojď, zbuďte radíme, ta pravá provozka je příliš daleko, nemůže to shodit. Pojď, Marke, dopředu ještě. A je to dále dokončeno, je to dokončený čas, tak. Bohužel, za ruku bylo příliš rychle a proudařky nestihly doběhnout tam, kde měly být.